ale vole. Včera byl 15-hodinový stream, kdy jsem v kurva v 6 ráno jsem ještě dával vin pro Borgura, který mě tady bejt. Jebe vám? Nic takovýho, ty vole. Void Gamingu díky za 42 měsíců, děkuju kamaráde. Nejdu hrát Fall Guys, seru vám na Fall Guys, chat. Nedostanete, okej, okay, další win ve Fall Guys, dropnu, hele, 2000 a jdu dát win ve Fall Guys a pak jdu zpátky na Dark Souls. Jinak, už kámo, jsme měli tu. V pátek budou doslova, chat, v pátek bude šampionát ve Fall Guys, šampionát. Co víc chcete? Hail to the king. Tak, let's go. Samuele, díky za 2 měsíce, děkuju kamaráde. Čet, teď vám ukážu můj Nuke 200, kurva, vylepšenou úplně. Podívejte se, ty vole, podívejte se na mě. Look at this fucking guy. Tady, moje 200 plus 6 blunt. To znamená, že má S-kovej přepočet na sílu. Šampionát v dětský videohře. Heisenbergu, kdybych ti dal možnost vyhrát $7000 v dětský videohře, tak normálně. Už jsi na koleno. Co takhle Doom Eternal na Ultra Nightmare? Co takhle ne, no, jako bráško. Tak, man, co já potřebuji teďko na Reinforce? O, oh, Titanite Chunk, a já mám Titanite Chunk. Kde jsem ho vzal, ty vole? Kurva, to beru, plus 7, let's go. Tak, kde jsme skončili? Travel. Já mám pocit, že jsme skončili... Ah, kurva, ty vole, v téhle sračce. No jasně, že jo. Kdy bude nekopara? Nikdy. Nekopara bude, až se vožeru do sraček a ve 2 ráno budu mít chuť vojet nějaký kočkoholky. Takže možná až přijedu v sobotu. Tadyhle můžete koupit Large Titanite Shardy, což je bomba, takže teď můžu jakoukoliv hru, teda jakoukoliv zbraně hrát na plus 6, ale to mě nezajímá. Já jdu teďko dolů vyprášit těm démonům kožíšek. Kurva, to nezní tak dobře, jak jsem myslel teď, když ty vole si vzpomínám na tu nekoparu, ty vole, doslova jsem teď před chvíli říkal, že nekopará, vole, kožíšky, šukání a teďko jdu vyprášit démonům kožíšek. Aha. To mi připomíná to anime, jak tam šuká ten sápek démonky. Ne, že bych ho viděl. Ne, že bych ho viděl, ale někdo mi o něm vyprávěl, nějaký skurvený výp tady z chatu, asi Ardis. Kolem mě to 100% byl Ardis. Hej, tady je druhej? Ty tady nemáš bejt, co tu kurva děláš, bro? Chat, můžete mi říct, proč je tu druhej Olgoj Korkoj? Má jako loz... Má mě to prostě jako vysvětlit? Je to Cinders mod? No to je ono. Pražo! Tohle je bordel, kurva. Je to anime High School Guy? To jistě, že on to ví. Kolik mám ripů? 23krát? Já si myslím, že mám víc ripů, akorát tady smrdus nebyl, aby to počítal. Do piči. Kde je ten vstup do toho podzemí? Já potřebuji do podzemí, já nemám čas tady bojovat s Olgojem ještě znova. Ale hovno! Tohle je píčovina, tohle je píčovina! Už je mrtvej? A, že by? Mám ho, ne? Fuck yeah! Ho, počkej, já dostal Smoldering Rubble, s tím můžu odpálit tam ten tu, tam tu stěnu. Před Old Demon Kingem, tam teď můžu dát ten Smoldering Rubble. Tik tak tak, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Boom. Exploze. No jo, no jo. A tam by měl být určitě bonfire, protože mi zbyly dvě flašky, takže bych byl velmi rád, kdyby mi ta hra poskytnula nějakou možnost, jak si doplnit svoje HPčka předtím, než budu pokračovat samozřejmě. Namaluji explozi, jsem maloval ty vole během, víte co. Ha, to byla pěkně trapná exploze, ale tak jako je to mod, no. Tada!
mám další místo na relax. You guys need to relax. Si myslím, že dneska bych mohl dát ty vole Pontifa, Volnira určitě, Pontifa a ještě vylíz nahoru na Aldriche. To by šlo, ne? Do prdele, oni jsou naembrovaný. Okej, okay. Čas ukázat, že jsem to nefarmil zbytečně, tu cvajhandu. Sledujte, sledujte ten damage. Chat, jste přesvědčený, že to je nejlepší zbraň? Pontifa Sullivana, ne Pontifa Antifa. Tu magore je politická. Ten to tam docela dobře čoukuje tím poisonem. Kámo, já potřebuji jako projít taky ty vole. Mi dá toxic ten debil. Ono je to furt nedá na dvě rány. Z nich padají titanite chunky. To je dobrá zpráva, Tome. Duše, Nameless Kong, Drunk Hammer jsou v tomhle modu lepší. I don't give a fuck. Podívej se na ten stagger. Ne, prosím tu ohňovou kouli ne. Dobrý, mám ho. Chtěl by to nějaký další chunky definitivně. Kurva, já tohle to nesnáším, tenhle průchod. Já jsem zastánce klasický Great Swordy. Jak si dovoluješ nepoděkovat za donate mojí přítelkyni? Ty snad sexista nebo je ti 50 korun málo? Není, jenom já nevěděl, že to je tvoje přítelkyně, ty vole. To není kam vůbec sexistická věc a prostě jenom nevěděl, že to je holka. Mně jedno, jestli jsi holka nebo ne, já nečtu donaty úplně stejně. Papa, byla už vyhlášená soutěž o Fall Guys? Ano, Fire ne, ale jenom pro sobě, tak nevím, proč jsou vůbec ptáni. Ty koko! Ty vole, tyhle skákající dementy, fakt ty vole, ty bych si kurva tady namazal. Ty píčo, a jako proč ho to netre... Kámo, tohle je vůči, tohle je fakt absolutní klauniáda. Ty, já to přežil, tak to je v pohodě. Mám ho? Ne, vole, on ještě... Proč jim vždycky zbyde jeden život? Já přísám bohu. Že to je nějaká speciální specifikace tohohle modu. Podle mě. Že jim vždycky zbyde jeden skurvený život. A ty už jdiš do prv... Bejteresku. Kámo. Hodnej kluk. Znáš na hlavě za item? To je helma. Moje helma. Tenhle je skamenělej, ale nemá žádnej. Nemá žádnej. Ale do prdele! Skvělý, vole, mám toxic. Bomba, no. To je fakt excelentní, ty vole. Mám toxic. Jenže já nemám nic proti toxiku. Ne, počkej, mám. Haha, a toxic je pryč. Uhni, píčo, já odcházím. Pojď! Ty píčo, kámo. Pojď. Get fucked. Hail to the king, baby. Tohle to není mimik, že ne? Nope. Band of Flame, to je na... Boost pyromancie, možná na větší resist proti pyromanci, něco z toho. Tak, pořádně to čagní. Changa. Glass cannon build přešel na face tank build, to se furt je v glass cannon build. Ty vole, tady je někde ta píčovina, že můžeš spadnout dolů. Ne, to není ono. Někde tady je neviditelná stěna, že pak můžeš skočit na truhlu, kde potom je ještě item a pak tam je někde ještě dej šarda za tou neviditelnou stěnou. Já nevím vůbec, kde jsem teď, já jsem se totálně ztratil. Smoldering Curved Sword. Měsíc zpět jsem si koupil RTX 2070.
No, no, tak jako já nevím, proč kupuješ grafiky, když se dávno vědělo, že v září bude oznámení nových. Už se na to staré, nejde ti to? Strident, ty píčo, ještě jednu zprávu, kámo, píšeš samý hovna do chatu. Hej, děla! To tady nějaký joke, vole? Tohle to je nějaký joke. Teď by někdy měla být ta místnost. Tady hlavně má být bonfire. Honzinu, díky za 47 měsíců. Děkuju, kamaráde. Chystáš se roky a podpořit nostalgický dokument Králové videa? Ne. To ne. Tenet byl v pohodě, ale nebyl jsem z něj úplně odvařený. Přišlo mi to na můj zkus až příliš kladné na to, aby mě jakoby interesovalo, co se tam bude dít s těma postavama, mimo to, jaký plot twist se tam ještě vymyslí. Ten je dead. Moje ucho bylo odvařený, no, z toho IMAXu, to je pravda. Už od dubna se vědělo, že grafiky budou v září, říjnu, no, já vím, no. Tak, tady je Pyromancy Tomb, tady je na stejném místě jako v základní hře. Další díka, díky jsou na Dex. Hej, ale do prdele, kam já teďko musím jít? No, ty musíš tady dolů, jestli se nepletu. Dostat se do té hlavní místnosti, tý podlouhlý, a tam tuď pak... Ty to kurva sem? Já jsem to už vyvraždil. Hej, já nevím, kde jsem. Prečo vlastně bol taký hype okolo toho Tenetha? OK, bráško. OK, tak asi nic. Kdyby si chtěl čekat od dubna do září, kdyby si chtěl zahrát nějakou novou hru? Ne, ale on říkal, že to koupil minulý týden nebo minulý měsíc. Tohle je ta hlavní místnost, tady je skrytá stěna. Oho, ty jsi tady normálně. To je pěkná sviňárna tohle, vole, ale když musím, tak musím. A je to, vole, obojí je vyřešený. Do prdele, Black Knight, Great Axe. Hail to the king, baby. There is some goddamn... Počkej. Hej, kurva, kde je? Ani nevidím. Miley Cyrus byla u Joe Rogana. Paráda. To určitě neskipnu tuto epizodu. Black Knight, tady je dokonce i Great Sword, ty vole jeho. To je zajímavý. Já to nevidím. To je takových zbraní už do prdele. Tadyhle se dá
Ta má 238. 36 síly. To bych byl přetížený jak prase, to je jasný. Executioner, Darksword. Zajímavé. Tak jsi slepej? Jsem no. Hany UK Rero, díky za 13 měsíců. Johannes, díky za 13 měsíců. Nekříč. Ty vole, tady to je na hovno. To je strašně moc fireballu. Já potřebuju tohle. Demon Cleric Maska, to je novinka. A ještě tohle. Ty vole! Jsem dead, to já si nesmím dát antitoxic. On to schazuje strašně dlouho, ta animace trvá moc dlouho. Fucking hell, man. Fucking hell. A dost, vole, seru na Dark Souls, jdu napsat Melicharovi, jestli nejde na Fall Guys.